Pane Josef Němec, trenér Blšan, porážka 2-1 na domácím hřišti, jak jste viděl? My jsme první půli nechali soupeři, který hrá hrozně dobře. Mně se, líbily, líbili, jak prostě nás atakovali, jaký měli pressing, nedali nám prostor. Velice dobře zaslouženě vyhráli první půli a druhý, druhý poločasu se to docela změnilo. Možná, že i tím taktickým pojetím soupeře, který chtěl udržet, udržet, výsledek, mě to tak teda připadlo, tak jsme měli daleko víc ze hry a, a šahali jsme po bodu. Já bych řekl možná i po vítězství. Ta druhá půle tam to bylo hodně souboj s brankářem Jeřábkem. Mm -hmm. Chytal výborně, výborně. Musím ho pochválit. Chytl až skoro neskutečné věci, fakt, fakt dobrý. Proč ta první půle z vaší strany byla taková, řekl bych, zatažená nebo, nebo bylo to tím soupeřem? Mm -hmm. Byli jsme zaskočeni tím vysokým pressingem, fakt atakovali nás ve třech, ve čtyřech a docela jakoby pohromadě, že tam, i když jsme se z toho dostali, tak, tak jsme se nedostali až do zakončení, jak jsme potřebovali. Nikdy nevyplul hráč úplně volný. Hráli první půl, super, ta přední kopaně dost dobře. Co říkáte Klinkovi? Docela důležitý moment, penalta. Jo, tak stávají se v životě horší věci, prostě šel na ní, věřil si, zápas zápasí dál. Já mu věřil taky, vlastně prostě to je věc, která se stává, neměla by se stát divizi jemu, ale, ale jako to patří k fotbalu, k životu, to, to, to prostě je věc, která se děje a stala se. A vy jste nepomohl týmu, proč? Já jsem minulý týden v pátý minutě, mě, mě pinklo v, v lejtku a bolí mi to ještě, nešlo, abych, abych šel do utkání, nejde to ještě. No. Tak poprosím, vám krátké hodnocení Horce Síle. Horce, jak jsi zápas, porážka 1-2? Tak já bych to viděl asi na dva poločasy. My jsme první poločas prováhali a ze dvou takových našich chyb se soupeř dostal do vedení 2-0 a potom nám dali vlastně druhý gol, nám dali do poločasu. To jsme se Chtěli jsme se to toho vyvarovat, že jo? chtěli jsme vyrovnat první poločas, nestalo se, dostali jsme druhý gol a druhý poločas jsme nastoupili úplně s jinou chutí a, a samozřejmě to zvrátit a, a ty šance, které jsme si vytvořili asi už v druhé minutě, když je Poláček sám, potom penalta, takže asi za druhý poločas jsme si nezasloužili prohrát. Takže se hodnocení asi takový, že jsme zklamaný. V čem byl takový diametrální rozdíl první a druhý půl v v Blšan? Tak uh, my trošku v každý zápas hrajeme v jiné sestavě, protože nám chybí, chybí stopeři a, a, trošku to tam látáme, takže tam si myslím, že byl ten uh, trošku ten problém v začátku, než jsme se sformovali, a, ale druhý poločas si myslím, že z naší strany už byl dobrý. Akorát na ty šance, které jsme nedali a, a pak už jsme soupeře do ničeho nepustili a nakonec e, jsme dostali takovou druhou, nebo e, náš stoper dostal blbou černou kartu asi deset let koncem, že ten tlak, tlak mohl být ještě větší, ale i tak ty šance, které jsme si vytvořili, tak musíme proměňovat, takže tam asi byl ten kamen úrazu a, a není to jenom tento zápas a my jsme doma už dostratili, my hráme dobře ofenzivně, ale dostáváme hodně gólů. Uh, důležitý moment zápasu penalta uh, nedal uh, Tomáš Linka. Proč nešel <tějí> Tak těch hráčů je víc, ale Tomáš, mám domně, že třetí, nebo už teďka byla třetí penalta, kterou kopal předtím dál, věřil si, nechci říct, že by hrál na nějaký okrále střelci u nás, ale chodí na penalty. Samozřejmě jsou to takový rozhodující momenty. Uh, vím, že mi tady Tomáš kuhravy vyčíta, že jsem nešel já, ale říkám, to už se nevrátí.